To psací, nebylo to ani na stroji, ani na počítači. Byl jste docela, až jsme se divili, že jste i docela dobrý herec. Jak to, že nehrajete třeba v Ordinaci? Vždyť jsou i někteří herci, kteří tam hráli i dvakrát. Jako, že třeba na prvních 20 dílech hráli něco, pak 50 dílů nic a pak se tam zase vrátili jako úplně někdo jiný. Na tuhle odpověď, já jsem teda neodpověděl. Co? Jo, pardon. Já nevím, proč nehraju v Ordinaci, ale teď, jak jsem viděl tu ukázku a teď, jak se chvilkama... Já si myslím, že vím, proč nehraju v Ordinaci. A pozor, a tady se mě ptali, jestli jsem ženatý, tak teď už můžu říct, ano, jsem ženatý, pak je to o těch homosexuálech, že úplně všichni nejsme homosexuálové, teda, že herci, že nejsou homosexuálové. Jo, a pak zase otázka k Tannenbaumovi, jestli jsem ve filmu Kung Prásk opravdu daboval všechny. Tak moje odpověď zní ne, titulky dělal Pavel Šrom a pak tu holku, co měla 3 prsa, tak dabovala, nebo 1, pardon. 3 nebo 1. No, to je vidět, v jakém stavu se to daboval. Ty máš krásný 30 kg. A ona má jenom 1, že jo? To je vidět, že si fakt mě stačí opravdu málo. Mně stačí 1 teda, asi. No to je 1. A vy jste se na nic neptali. Ne, proč? Já bych jenom k Martinovi chtěl dodat, že pro mě je červený trpaslík stělesnění Martina, protože když jsem se dozvěděl, že to budu dělat, tak jsem... Mám estrádu, jo? Mám estrádu, promiň. Celý den mu nikdo nevolá a teď už má 2 telefony během půl hodiny. Nemáš dceru, já mám. Takže jsem přišel za paní dramaturgyní a ona mi říkala, no tak já tady mám ten seriál, to je prý kultovní seriál, nikdo o tom nic nevěděl. A pustila to a zrovna na mě vykoukl Martin Sobotka. V anglické verzi tedy, myslím, ten herec. Tak proto je to stělesnění Martina Sobotky. Jako hodí se k tomu. Doufám, že jsem tě nesklamal teda. Při té práci... Zklamal vás! No hlavně tebe, abych nesklamal. Nesklamal. Já myslím, že to opravdu nejde vůbec říct. My jsme se o tom bavili v některých předchozích letech, proč jste koho vybral. Tady fakt jako, tak jako chápu, no. Ale opravdu to byl první obrázek, který jsem viděl z tohohle seriálu, kdy vykouk. Rozumím, no, poslední člověk na zemi, já to vidím tam prostě. Tak pustíme... Ano, a ještě nějakou ženskou samozřejmě. No tak samozřejmě. Pustíme si poradu